Další bilanční rozhovor o právě uplynulém roce, tentokrát se starostou Lanškrouna Radimem Vetkým, se nesl v podobném duchu jako ten, který jste viděli před malou chvílí. Hovořili jsme o nejrůznějších investičních akcích, plánech na tento rok a mnohem dalším. Pane starosto, stojíme na prahu nového roku, roku 2018. Jaký byl ale ten rok předcházející, rok 2017? Tak v roce 2017 se městu dařilo. Byl přijat investiční úvěr na velké investiční akce, kterými je poliklinika a kulturní dům. Byla zahájena úžasná spolupráce mezi firmami, školami a městem v rámci technického vzdělávání. A z mého pohledu se školám v roce 2017 výborně dařilo. Když jsem zmínil akci Kulturní dům, určitě bych ji rád rozvedl, protože v současné době je Kulturní dům z větší části postaven a bude pokračovat v letošním roce k dokončení, které by mělo být 30. září. Zároveň pokračoval projekt rekonstrukce budovy polikliniky v centru města, který byl občany vyžadován a tam se nyní intenzivně projektuje. Dále bych chtěl zmínit, že se nám podařilo ukončit letité soudní spory, které zatěžovaly město Lanškroun a jeho rozpočet. A nyní nás čeká pouze jeden soudní spor, který doufám ukončíme právě v letošním roce. Určitě stojí za zmínku to, že se městu také dařilo ve vztazích. Já jsem moc rád, že rada města je jednotná a že v radě města panují dobré vztahy. A řekl bych, že jsme si v radě města sedli i po té lidské stránce. Takže to považuji zrovna na začátku roku za hodně důležité, protože by tyto vztahy měly být skoro samozřejmostí. To byla, řekněme, samá pozitiva. Co se ale, řekněme, nepovedlo? Tak určitě se nám nepovedlo dokončit některé z investičních akcí, které jsme měli připraveny. Bylo to jak z důvodu zdržení na stavbách, tak problematickým obdobím pro soutěže. Co bude čekat obyvatele v roce 2018? Tak v roce 2018 obyvatelé města Lanškrouna mohou těšit na dokončení stavby kulturního domu. Doufám, že budeme mít hotovou projektovou dokumentaci na stavbu polikliniky. Je připraveno několik investičních akcí. Určitě bych zmínil opravy komunikací. Bude dokončena ulice Rybniční, bude rekonstruována ulice Vančurova. Dále připravujeme rekonstrukci ulice Havlíčkovy a Zborovské. Těším se na významnou událost, která nás čeká právě v letošním roce, a to je 50. výročí Lanškrounské kopy. Bude to opravdu velká událost v životě města Lanškrouna a těšíme se také na oslavy z tého výročí vzniku Československa. Co byste obyvatelům popřál do nového roku? Tak určitě to nejdůležitější, a to je zdraví. Chtěl bych popřát všem obyvatelům města Lanškrouna pevné zdraví v letošním roce, hodně štěstí, dobrých vztahů a přátel okolo nich, a chtěl bych jim popřát, aby se jim v městě Lanškrouně dobře žilo. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji.